Často hrajete akusticky? Čau, čau. Hrajeme akusticky tak jako jednou do roka, no. Většinou. Takže zrovna to připadlo na tenhle festiák, jo? No, dneska to bylo úplně speciální vlastně vystoupení, protože takhle jsme nehráli asi možná ani nikdy, jako, takže to bylo hrozně fajn. Jak hrajeme většinou jako baskingově, vloženě jako spolu sedíme někde na nádraží a tam to mrskáme. A jak se vám hrálo vlastně, jak se vám to líbilo takhle? Hele, bylo to super. Je to hlavně jako úplně jako skvělý nápad takovýhle festival udělat. Punk rockový nebo jakýkoliv hudby v akustickém provedení. Za mě, nebo nevím jak za vás, je to úplně úžasný nápad, super, krásný. A krásná atmosféra, krásný holky, člověče. Pěkný, mám rád. Je tady nějaká kapela z line-upu, kterou byste si rádi poslechli v jejich akustické verzi? No za mě určitě SPSK, jako mám strašně rád. Stejný SPSK. Taky.